Do tradiční meziříčské muzejní noci se letos zapojili 20 organizací. Pro město akci připravuje kulturní zařízení města Valašské Meziříčí. Tady bych chtěla speciálně poděkovat paní Vlasti Červenkové, která každý rok připraví velice atraktivní program. Celou akci vlastně uvedla Kvalská kapela Pokuston. Posléze tady bude Johova Kalhota a Marius Konvoj. Na druhém nádvoří probíhal cirkusový workshop, na kterém si děti i dospělí mohli vyzkoušet žonglování stalíři, práci se stuhami a dalšími pomůckami. Těšínské divadlo Bajka uvedlo interaktivní představení plné barev, světel a zvuků. V M-klubu děti zhlédly loutkové divadélko z Prahy. V galeriích Sýpka a Kaple probíhaly tvůrčí dílničky, tematicky sladěné s právě probíhajícími výstavami. Základní umělecká škola Alfreda Radoka představila své obory. Divadelníci vyzdobili sklepní prostory strašidly, výtvarníci připravili tvůrčí dílničky, své umění předváděli žáci hudebního a tanečního oboru. Je to náročná akce, každoročně se na ní těšíme. Letos nám počasí moc nevyšlo, ale věřím, že se umoudří a že se opět občané budou moci rozjet do mnoha organizací, které se jako každoročně i letos připojily. V kostelíku Trojice proběhla za účasti hostů z Rumunska vernisáž výstavy fotografií Valaši z Moravy. Snímky pořídili členové rumunské skupiny Ethno Photo Art Association při své návštěvě Valašska. I letos se uskutečnila muzejníčková soutěž s cenami věnovanými městem. Děti do muzejníčku sbírají razítka a tím, že obejdou všechny instituce, mají potom nárok na slosování muzejníčku a mohou vyhrát tyto ceny. Muzejní a galerijní centrum připravilo na zámeckém nádvoří pro děti dílničky a oblíbené malování na obličej. Celý večer vozil zájemce k dalším zapojeným institucím muzejní vláček, s letos prodlouženou trasou až k muzeu řeznictví. Jedinečný zážitek plný ohně, příběhů, triků a iluzí přinesla noční ohňová show.